tak tedy uvidíme, jestli to právě v Vsetíně nakonec bude. Co se tedy druhého místa týče, my se ještě jednou ale díváme na všechny golové momenty. Ten první byl viděn v čase 11.31, kdy se Holec dokázal jako první z hráčů Vsetína prosadit. Jen dvě minuty na to se prosadil také jeho parťák z tohoto složení a tím byl tedy Klufek. Druhá třetina v čase 14.06, také první branka do sítě Vsetína, kdy se dokázal prosadit Stehlík. Ale v této třetině se poté dokázali prosadit ještě znovu dvakrát hráči Vsetína, a to v čase 15.46, kdy se prosadil Riku Sihvonen. No a nějaké dvě minuty na to se dokázala prosadit také další formace, ta znovu druhá, a Půček tak tedy završil tedy tenhle ten střelecký večer pro všechny tři útočníky této formace. A aby toho nebylo málo, tak v přesilové hře na začátku třetí třetiny tak se dokázal prosadit také Jenáček. Uspůsobil tak tedy skóre na 5-1 a přestože se Havrda ještě v čase 16-14 dokázal jednou prosadit, a to po skvělé teči, která opravdu byla mířena naprosto výborně, tak to na výsledku tohoto zápasu již nic nezměnilo.